Záhadná nehoda její sestry. Pomoc! Ji přivede zpět domů. Mami, co se stalo? Maja byla na lodi s přáteli. Domníváme se, že mohla přepadnout přes palubu. A jak čas běží? Teď nám jde o její nalezení a záchranu. Vyplouvá na povrch spousta nejasností. Poslední dobou jakoby něco tajila. Nemyslím si, že spadla z paluby, jak všichni říkají. Myslíš, že to nebyla nehoda? Utopení v tajemstvích. V neděli večer na Prima Love.